Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z a s novým dílem z Hry Oxygen Not Included a z naší kolonie plné zoufalců. Nová kolonie. A jsem si říkal, že to budu hrát pravidelně. Že to budu hrát často. Abych se do toho dostal. Aby mi to šlo. A no, od prvního dílu je to 14 dnů, co jsem to hrál. Takže jo, zajímavý. Ne, já jsem přemýšlel o nějakém tom designu té kolonie. Jasně, můžu jít na Google, můžu si zadat, jak to bývá u podobných her, třeba Factorio, to má podobný. Můžu si zadat jako base layout, jo, rozvržení té základny a vyjedou mi tam různý návrhy, jak je to ideální, jak je to nejlepší a jak to je super. To nechci ale, to nechci, protože to je, to pak můžu vzít tady, mít tady na druhém monitoru vlevo obrázek a dělat to přesně podle toho. A to je o ničem, ne? Nebo já nevím, mě to tak nebaví. Jasně, člověk prostě dosáhne nějaký super základy, protože ty borci, který to vymysleli, tak přišli na nějaký jako super ideální způsob, jak to postavit, ale jako nemyslím si, že to bude zrovna úplně nejzábavnější, aspoň pro mě. Takže jsem přemýšlel, jak udělat jako nějakou tu základnu, jak by to mohlo být jakoby dobře udělaný, jak bychom mohli jaksi mít nějaký zajímavý systém nebo zajímavý to rozložení. Tak jsem si říkal, že by nebyl špatný, to už jsem chtěl udělat jakoby v předchozí tý základně, ale příliš to nevyšlo. A říkal jsem si, že by mohlo být zajímavý mít jakože nějaký střed, nějaký centrum tý základny, který by obsahovalo ty nejdůležitější části, kterými jsou ubikace, kterými jsou takovýhle jakoby místnosti, kde se vaří, kde se vymýšlí, kde se zkoumá a tak dále. Kde prostě ty lidi jsou jakoby nějakou delší dobu. Tudíž potřebují vzduch. Ubikace typu, nebo části základny jakoby vedlejší, třeba místnost s bateriemi, tam není potřeba vzduch. Jo, tam jako, tam jediný případ, kdy oni tam půjdou, tak je, když to budou potřeba opravit. A to jako úplně není vždy, že? Takže to jsou místnosti, které můžou být bez nějaký jakoby stabilní dodávky vzduchu. Jo? Ty ubikace, kde oni spějí, tady, kde pracují, tak tam bychom měli rozvedený pak v pozdější fázi, to musíme připojit ještě, bychom měli rozvedený v pozdější fázi nějaký, řekněme, ty trubky s tím vzduchem, že jo? Měli bychom tam, aby tam proudil vzduch. Všechno to bude utěstěný tímhle s těma dveřma. A nebudeme ten vzduch šířit, jako jsme měli jakoby v té předchozí základně, kde to byla poměrně velká, otevřená a byl to takový celkem naprd, tak nebudeme ten vzduch šířit dále do dalších místností. Je mu zima. To bude zajímavý to s tou teplotou. Jsem na to teda fakt zvědavej. Tady ten záchod bude taky zajímavý ovšem. Hele, doskoumali jsme? Nebo jsme nedoskoumali? Aha, my nemáme hlínu. My nemůžeme zkoumat, my nemáme hlínu. Oši, je špatný. Sakra, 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 sakra. Hmm.
Baterku máme. Jídlo taky jakž takž máme. Baterky jsou připojený. Jo, takže tady bychom udělali takovou oblast jakože výzkumnou. Ty postele musíme přesunout někam, to tady nejde takhle bejt. Nebo uvidíme, tady ještě to možná prodloužíme. Není potřeba, aby ten, aby ta nádrž byla jaksi otevřená. Už mají hlínu? Už mají hlínu, hele mám, máme novýho duplikanta, tak ho hnedka vezmeme, protože jsem si tady vypsal vaše jména. Pár z vás tam psalo takové zvláštní komentáře typu chtěl bych pojmenovat kolonistu. A to je všechno. To je hezký, že? Já bych toho chtěl taky hodně, ale musíš říct, jak ho chceš pojmenovat. OK? Jako, chci pojmenovat kolonistu, nestačí. Musíš říct to jméno. Protože pak nevím, jak ho pojmenovat. A pak někdo tam psal čistě jenom popsal svoje uživatelské jméno, tak to nevím, co znamená, jako jestli to chceš, abych to tak pojmenoval, nebo prostě takovýhle jako náhodný příspěvek, komentář, nevím. Prosím vás, jednoduše, pojmenuj prosím kolonistů tak a tak. Jo? Ne, že tam budete všichni psát tak a tak. Tak a tak a nepojmenujem, jo? Tak a tak je zabranej. Tak a tak a neberem. Co tady máme? Athletics digging. To se hodí na začátek. Ale je to biohazard. Old vitamin C. Ne. Já nevím, jestli to funguje, nebo to nefunguje zatím. Že ta hra je furt v nějaký jako počáteční fázi vývoje. I když už vypadá jako dost hotově. Tak my jsme neměli nikoho nemocného, že jo? Nikdo neměl žádnou nemoc. My jsme nepotřebovali za těch 50 cyklů, nebo jsem, jak dlouho to bylo, žádnej ten lékařský tady, nic z toho jsme nepotřebovali. Otázka je, jestli to bylo tím, že jsme se prostě nedostali dostatečně daleko. Otázka je, jestli to nefunguje. A otázka je, jestli to třeba není tímhle taky, že jo? Že když si vyberete kolonistu, který má tenhle ten trait, tak je větší šance, že bude nemocný. U tam těch jsme to neměli, takže třeba nebyli nemocní. Construction taky není špatný. Nemůže stavět. Aha, on má construction a nemůže stavět. Ty vole. Já si nemůžu dovolit je odmítnout. Athletic je minus... to je dobrý, no. A jinak nic moc. Já budu se zjít tohodle. Biohazard, to bude zajímavý. A Ape se bude jmenovat prosím pěkně Bear. Aha. Média. Takže média. Média. Máme Médiu. Médio, vítej. Médio, já ti postavím asi hnedka postel. Tady jsem chtěl stavit teda ty ubikace, ale to nevím úplně, jestli bude zrovna... ideální takhle tady stavět, no uvidíme. uvidíme. Tady jsem ovšem chtěl postavit žebřík. Takhle. Tohle vykopejte. Tohle byste mohli zvládnout taky vykopat. Potřebujeme hlínu. Hlínu máme tady, hele, to máme hlíny, tady máme dost, to je fajn. A furt nepřidali jednu zásadní věc, která si myslím, že tady chybí. Co to bylo? Výzkum. Ha, výborný. Jedna zásadní věc, která tady chybí, si myslím, a měla tady být od začátku, jakoby, je to blbost, jo, je to fakt blbost. Ale chybí tady. Poklop prostě. Já musím tohle postavit takhle a je to dost debilní, je to na dvě políčka. Stačí na jedno políčko poklop, ne? Sakra, na žebříky. Jednoduchý. Ach jo. Hele, tady postavíme taky teda naše dveře. A postavíme tady... bude to místo prostě pro baterie. Otázka je, jak se to tam bude moc zahřívat. Takže tam jsou ty teploty. No, vypadá to zatím dobře. Tak. Hele, máme výzkum hotovej. A máme jídlo. Máme planter box. Máme algae deoxidizer. Myslím, že jsme... vyzkoumali jsme tohle. Algae deoxidizer. Ne, terárium jsme vyzkoumali. A kompost jsme vyzkoumali. Dobře. OK. Co budeme zkoumat dál?
Dál asi liquid piping, ne? Liquid piping by mohlo být zajímavý. A nebo power regulation. Power regulation anebo liquid piping. Co to z toho? Heavy watt wire. Oh! Increase more voltage than regular electric wire without overloading. Aha, já si budu muset asi dávat pozor i na ty rozvodné sítě, protože když to bude blbě napojený, tak se přetíží ta síť a... Jop. Advanced filtration system. Mě zajímalo, jestli ta biodestilérka funguje stejně blbě, jako fungovala, když jsme ji zkoušeli. To bylo fakt naprd. Liquid filter. Sieve still liquid. Out of liquid mixture. Send in pipe. OK. Já vím, co to je. Nevím, co to je. Sensizer. Tohle je docela důležitý. Air deodorizer, lavatory. Ježiš, kdo to byl? Kdo mi to tam psal? Já si ty jména nepamatuju, to se omlouvám strašně moc, ale bavil jsem se s někým v komentářích, vytvořil uzavřený okruh proudění vody mezi sprchou, mezi jakoby nádrží, jo, takhle má nádrž, sprchu, záchod a tu čističku té kontaminované vody. A v podstatě to proběhlo tak, že on načerpal nějakou vodu, použil ji na sprchách, teda pokud jsem to pochopil dobře, použil na sprchách, na záchodech, ta se kontaminovala, že jo, vytekla do nějakého toho odpadu, který si tam vytvořil, a v tom odpadu byla zase pumpa, která to čerpala zpátky, čerpala to do přístroje, který to dekontaminoval, a ten to čerpal zpátky do sprch a do záchodu. A postupně, jak tam vytvořil jakoby dostatečné množství vody, takhle jakoby profiltroval, nebo respektive takhle jako tam proteklo dostatečné množství vody, tak utnul přívod z toho hlavního zdroje té vody, a v podstatě ta voda už jenom byla v uzavřeném okruhu, kdy z té kontaminované se čistila, vyčištěná šla do sprchy, do záchodu, tam se kontaminovala a šla zase do toho odpadu, z toho odpadu šla zase do čističky a tak dále, furt dokola. Takový uzavřený okruh, kdy samostatně tak nezávisle na tom, kolik vy máte vody, mohly fungovat sprchy, mohly fungovat záchody, což je docela chytrý. Uvidíme, jestli se mi to tady nějak podaří takhle vytvořit. V té staré kolonii bychom to mohli zvládnout. Tam to vypadá docela nadějně. Tam by se to mohlo tak nějak jako povést. Já tady asi vytvořím zatím ještě... Takhle. Co má? Je mu špatně, ne? Má průjem. Šajt. Má průjem. Že bychom my tady vytvořili dveře. Jsem možná myslel... Ne, počkej. Takhle. Že bychom tady vytvořili dveře. Tady takhle. A bylo by to průchozí. A tady bychom vytvořili někde... To budou chodit ale furt přes ten hajzl. To budou furt chodit přes ten hajzl tam. Když by chtěli, že jo, když by chtěli projít sem, tak budou chodit furt sem. To ne, tady to necháme. Tady to necháme takhle. Postavíme tam teda ten žebřík. Tak. Musíme zvolit teda ten druhý výzkum. A teď přemýšlím, jestli teda vzduch nebo voda. Asi voda, voda bude důležitější teďka. A musíme teďka vymyslet teda, hlavně ještě musíme Médiu nějak zařadit na nějaký úkoly. Médio, nebudeš vařit, nebudeš zkoumat, běhat můžeš, nebudeš dělat. Stavět můžeš, to je v pohodě. Deliver můžeš, digging můžeš, liquid cool fan, repair, voják je opravář náš hlavní, hele, nebudeš se zabírat uměním, máš toho dost na práci, takže to necháme takhle, zatím, myslím, že nemá ze začátku moc cenu nějak specifikovat zbytečně extra to zaměstnání. Přemýšlím si tady postavit už žebříka, nebo to prodloužit dále. Prodloužíme to dál, ten žebřík postavíme někde. Uvidíme, jak to postavíme. Tak, dobře. Výzkum začíná probíhat. Baterky jsou jakž takž nabité.
Tady toho vzduchu moc není. Máme nějaký algáje. Máme nějaký algáje už našetřený. Mám málo algáje. Já ho moc tady zatím se na něj nesoustředím. Zatím vycházíme s tím vzduchem, který máme. Jakž takž. Voják kaká. Nadšenej. Počkej, co je diarrhea? Furt má průjem? Furt má průjem, vojáku. Vojáku, ty máš furt průjem. A média už je ve stresu. Proč jsi ve stresu? Že běháš a zadržuješ dech, nebo? Tak, jdeme spát. OK. Přemýšlím. Tohle celý v podstatě uzavřeme, tady to uzavřeme a vznikne tady takhle jakoby ten náš základní komplet. Tady jsem teda blbě udělal strop, tady měl být spíš na 3 políčka než na 4, to bude moc místa. A čím vlastně víc místa v těch místnostích máte, ty místnosti by měly být, že jo. Ale teď se co, kdybychom tady udělali ještě takhle jakoby tu zeď. Protože čím víc máte místa v těch místnostích, tím víc je potřeba kyslíků, aby je vyplnil, že jo. Tím je řidší. Takže my kdybychom jakoby to tady vyplnili, tak nebude tolik, tak ta místnost nebude tak velká, nebude potřeba tolik kyslíků, aby ji vyplnila. A ten vzduch nebo ten kyslík bude pak koncentrovanější. Je zajímavé, že tady ten kyslík zmizel. Tady ho bylo docela dost, když jsem tam stavil ten airlock. Voják nám spinka. No, my máme... Hele, mumlinko. A jídlo potřebujeme vlastně, že jo. A nemáme hlínu. Nemáme zase hlínu, tyjo. Ta hlína je poměrně důležitá. To mě překvapuje, jak moc je důležitá hlína. Jediný zásoby hlíny máme. Já jsem vůbec neměl problém s tím, tu minulou hru. Že jo, s hlínou. No, tak to mi ale říká, že byste měli asi hoši začít kopat tohle. Minimálně vytvořit tohle. Zajímavý nový zvukový efekt teda. Ale všechno tohle, co to začnete tady, všechno tohle vytvořte. Tak, co bude zase, furt má průjem, furt mu není dobře, takže to možná bude znamenat, že budeme potřebovat tohle. Ale nemáme to kam dát. Bychom teoreticky mohli dát někam sem, ale až si to tady vytvoří. Zatím to bude muset vydržet s průjmem, no, tak co se dá dělat. Přemýšlím, že bych mumlince postavil žebřík tady, aby nemusela furt chodit dokola. Chudák. No. Musíme ale vyzjistit, kde postavíme naše tady tyhle ty planter boxy. Vojákovi je fakt špatně, tyjo. Chudák. A asi to postavíme, helejte se tady. To postavíme normálně, to postavíme. To je na 3 políčka, že jo, planter box. Kompost. A kde to je? Food. Na 3 políčka. To by bylo ideální, tady by se to krásně vešlo. Takže tady bychom to mohli postavit teoreticky. A dobře. Tak to tam nějak jakože rozvrhneme. Co znamená ovšem, že to musíme celé vykopat. Voják jde zase na záchod. Vojáku, co jsi to sněd, ty bláho? On ten mažbár, on má větší šanci, že dá... Počkej, kde to je? No jasně, může způsobit to průjem, no.
to prostě nezvlád, Godric, no. Tak. Hlejte se, tady nám vzniklo jídlo. Tak, musíme zrychlit to trošku asi, spíš. Tady takže budeme mít zde rostlinky, já přemýšlím, jestli to tady uzavřu zase, anebo to necháme otevřený. Godric zkoumá, jak seš na tom 6 bodíků. Média tady špízuje mumlinku, byla na záchodě. Média, že se nestydíš. Ty. Máme Algae, okay. Tak, to oni začínají stavět, tady se to postaví všechno, můžeme zrychlit ještě více asi. Tady máme hlíny. Raw material. Ne, to nevím, to je kulty, to bude kulty. Jo, tady to je. 16:30, tak to je docela dost, ale. Nějaký algáje, 60 kilo, to moc není tyjo, toho algáje. To jsou větší zásoby, 218. Ona si musí chudá chodit sem až pro to, hele, doneste jí to tam, blbci. Dělej, je to mumlinko. Ona si fakt pro to musí chodit až... Ne, ona mu to chodí, pro to chodí Godricovi. Godriku si nemůžeš přinést vlastní hlínu, to je hrozný. Voják je dobrý, voják má průjem, voják spí. Jo, ale krát tohle musíme vykopat. Co je tohle? Písek. Sandstone, dobře. Tři mažbáry, taky odneste. Tak, no a teď nastala chvíle, kdy my musíme někde postavit kompost a já vůbec nemám tušení totiž, ale kde? To je ten nejhorší problém, protože jsem se na to nepřipravil, že? Jsem si nevytvořil nikde... Nikde jsem si nevytvořil jako kompostárnu. V prdeli. Tady to nechci dávat, tady je voda. Ale teď se, a co kdybychom to vytvořili tady, prostě tady postavíme takovej... Jak je velký ten kompost? Je to je, plumbing, ne, refinement je to. No, to vytvoříme tady třeba. Dobrý. Tak, vytvoříme tady. Hele, priorita největší. No, to je osmička vlastně největší, že? Osmička je největší. Priorita největší, všichni pojďte pracovat na tomhle. Okamžitě. Nebo to potřebuje jenom... V podstatě to potřebuje jenom akorát protáhnout, ale ne, potřebuje to vyčistit, jo, úplně kompletně. Kompletně to všechno. Vojákovi to nešlo, jak to zkouší mumlinko? Taky to nejde. Ne. Tak, a ještě tam hodíme tohle, taky okamžitě rychle postavit, tak. Tak. To akorát oni to nestínou před nocí. No, máme tady kyslík. Nemáme, začínáme mít nedostatek kyslíku v některých částech. To znamená, že budeme muset vytvořit nějaký tenhle ten algae dioxidizer. Jo, my máme všude nedostatek kyslíku, jak to tak vidím. Okay. To není úplně jako dobrá zpráva. Jako úplně jako si myslím, že to není jako jedna z těch nejlepších zpráv. Fuck. Postavíme asi dva. Postavíme zde. Tak. A kolik máme algae? 600 kilo, to moc není, to je fakt málo. Budeme muset k tomu přitáhnout ještě
elektřinu. Počkej, to potáhneme, já to nechci táhnout přes ty žebříky zase. Ale asi budeme... Budeme muset, nebo nebudeme muset? Nebudeme muset. Potáhneme to tudy. Kyslíku je málo, no. To je docela blbé. S tím jsem měl pravděpodobně začít trošku dříve. Made a mess, kdo udělal? Vojáku. Vojáku. Ty už jsi dospělej voják, ne? Shit. Všichni, uklíďte to. Uklíďte to. Dělejte hlavně, dostavte ten kompost, ať si můžou chodit na záchod, to je hrozný. No větší než 8 tomu dávat nemusím, protože víc jak 8 to tady není. Problém je, že mi tam nejde dobře, nemáme kyslík, ale není skoro nikde kyslík, to je ten problém. Jo, už se dusej. Ty krása, já jsem možná moc zahálel s tím kyslíkem. Asi možná hodně jsem zahálel s tím kyslíkem, takže teďka asi je nejdůležitější tohle. A tohle, jo, to bude nejdůležitější. Vyserte se na kompost. Nebo neserte na kompost. Ale postavte deoxidizer. Šup, šup. Uh-oh. Šajt. Já jsem s tím moc... Ne! Ne! Muminko? Dělejte! Doneste tam ten... Fuck. Ne! Voják! Mumlíko! Koliká to je to epizoda? Druhá? Ještě se proberou? Neproberou se. Godrik a Média to přežili. Mumlíko a voják. Hele, to teďka úplně jako si myslím... Priorita asi není. A... Ne, s tím se já nehodlám smířit. Sorry, ale... Počkej, dal jsem load nebo save? Jo, load. Fuj. S tím se já nehodlám smířit. To takhle by to nešlo. A furt je tady docela dost kyslíku ještě. A všechno to započalo tím, že se voják počúral. No, všechno to započalo tím, že jsem zapomněl, jak si na to, že nám chybí kyslík, ale jo, no. Už je za to voják, samozřejmě. Tak, prioritně ale postavíme, prosím, pěkně tohle teda. Je tohle poškozený. Tak, tohle by snad mělo být lepší. Trošku jsme se vrátili v čase. A... Myslím, že ten... Je mě tady trošku štve, že se nedá ovlivnit...
ta tvorba toho kyslíku tady, že si nemůžete nastavit třeba poloviční výkon nebo jo, něco, že to prostě tvoří na maximum, což používá kilo algae za sekundu. Jako, jasně, jako v momentě, kdy máte 260 kilo, tak dobře, jako, tak to je 260 sekund, no. To jako máte tak 4,5 minuty, ani ne, 4 minuty je něco nějaký drobný. Tak on není, tak on moc dlouho nevydrží, jo. To tím chci říct. A třeba 500 gramů za sekundu by stačilo, že jo. Bohatě. Zase jako toho kyslíku nepotřebuju tolik. Chci říct tohle. Jako, z toho kyslíku jako tolik nepotřebujou. Tak, pojďme dělat tohle. To je teďka aktuální. Jak jsme na tom teda s kyslíkem. Kyslík se začíná trošku tady rozšiřovat do dalších místností. Začíná nám vytlačovat oxid uhličitý. No, teoreticky já to můžu asi zase tady třeba vypnout, že jo. Dobrý. Že tady máme toho kyslíku dost. Já si myslím, že to není potřeba, aby to jelo jako věčně. Ono by bylo super, aby tam byl nějaký jakoby střídavý režim, kdy to chvíli jede, chvíli to nejede. A tady jsme ještě nedodělali tenhle žebřík. Nebo nezačali jsme dělat tohle ani, to jsme všechno dělali v tom čtvrtém cyklu, jak jsme se vrátili v čase, tak se vrátili docela dost zpátky. Já nevím, koukat, jak se to rozšířuje ten kyslík. Mě zajímá, jak právě funguje jakoby to rozšiřování těch plynů tady. Proč to ne... Jo, musím být v tomhle režimu, nemůžu být v tomhle režimu, tak. Ale kyslíku je tady habakuk teďka, takže si myslím, že to můžu nechat jako na chvíli bejt. A my tam postavíme teda kompost. Tak, myslím, že tady můžu ještě postavit teda takhle. Že to můžeme udělat i tady. Dobře. Tak, no, přežili jsme v úvozovkách. Museli jsme použít naše magické schopnosti a vrátit se v čase. Ale to bych rovnou mohl skončit. I když by to možná bylo zajímavé, ale asi spíš by to bylo trápení. Než bychom jakoby tak nějak jako skončili, přežili. Hele, já bych mohl postavit tady ten, tu nemocniční tu. Vlastně to tady nemusím stavit, to můžu postavit takhle. Tak, tady můžu postavit ten nemocniční tu postel. Dobrý. Můžu postavit tam. OK, bude to chtít další baterku asi za chvilku, takže to postavíme... Ne. Takhle. Tak. Kam jdeš, mumlinko? Jo, ona tam sbírá tu hlínu, ona tam je hlína. Aha, hele. Ať tam furt nechodíte, tak to vyberte. Tak, výzkum. Hotov. Tu už máme plamink. No jo, my máme plamink. A my teďka dáme asi energy, že? Bychom měli dát. Fine dining, to... Aquatic farm trial. Grows a single plant when sown with a seed. Must be some mayor. A ve vodě. A protože té vody máme vždycky dostatek, že tady v téhle hře. Nic, dáme power. A nebo decoration. Dáme power, ať máme větší baterky, to se bude hodit. Dobrý, helejte se. Už toho je až. Už jsme toho udělali až. Už jsme toho nahráli až. A dokonce by poprvé zemřel nějaký kolonista, dokonce dva kolonisté. Jsem moc otálel s tou výrobou toho vzduchu. Už nám tady zase začíná lehce docházet, takže bychom to mohli zase na chvilku
pustit, tak. A aby se nám zase vytvořilo trošku vzduchu a mohli zase v klidu, v pohodě před nocí dýchat. Ale ode mě to bude pro dnešek vše. Já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video z Oxygen Not Included a z naší zoufalé kolonie s plné zoufalců, kteří když umřou, tak zase ožijou. Doufám. No, tak to je pro dnešek vše. Já vám moc děkuji za pozornost a uvidíme se zase někdy příště. Tak čau.